sobotu 11. ledna se v české extralize v disciplíně Trojbend odehrálo velmi zajímavé kolo. Za domácí BC Vítkov Sokol Žižkov v duelu proti BC Poruba nastoupila úřadující světová jednička Holanďan Dick Jaspers. Jedná se o dlouhodobou soutěž čtyřčlenných družstev, která se hraje na dvou karambolových stolech o rozměru 284 na 142 cm. Co se týče pravidel, tak právě v tomhle v disciplíně v odvětví kulečníků karambol dneska vidíme disciplínu trojband na velkém závodním stole, což je nejtěžší královská disciplína. Hrají se v ní veškerý světový poháry, mistrovství světa, eviduje se v ní světový žebříček. A pravidlem, cílem téhletý hry je svojí koulí, ať už to bílou nebo žlutou, trefit soupeřovou kouli a červenou kouli, ale mezi tím musí být minimálně 3 mantinely. První na řadu přišel souboj týmových čtyřek Adama Kozáka a Jana Dvořáčka a trojek Adama Bači a Milana Ráčka. První zmíněný duel byl zprvu velmi vyrovnaný. Oba hráči se drželi na dostřel, přesto v závěru zahrál lépe Dvořáček a mohl se radovat z výhry 40-25 na 41 náběhů. Jak se později ukázalo, tak to bylo toho dne jediné vítězství BC Poruby. V druhém souběžně hraném utkání od začátku dominoval domácí Adam Bača. Ten si se soupeřem poradil v poměru 40-23. Na extraligové klání dorazilo mnoho diváků. Mezi nimi i známé sportovní osobnosti, jako je Horst Siegel nebo Antonín Panenka. Já mám rád všechny míčové sporty a samozřejmě beru kulečník taky jako pozici míče, takže k němu mám velmi vřelý vztah. Kdysi jsem chodívával trošku koketovat s kulečníkem, ale samozřejmě bych nikdy nedostal takový úspěchu nebo takový výsledek jako ty kluci, kteří to opravdu vidí, že to velmi dobře umí nebo jsou nejlepší na světě. V utkání týmových dvojek se představil za Porubu Pavel Domanský a za domácí česká trojbendová jednička Martin Boháč, který jako jediný dokázal porazit i hráče světové elitní desítky. Druhý jmenovaný nakonec zvítězil, když po krásném souboji nahrál 11 bodů během jediného náběhu a svého soupeře porazil o 13 bodů. Ta první polovina byla spíš takový trápení, ale ta série samotná, už potom jsem se dostal do té hry, takže už jsem se dobře skoncentroval a v podstatě už si ani nepamatuju ty strky, co jsem hrál, takže to asi koncentrace naraz byla lepší, tak to pomohlo. Zlatý hřeb večera byl pro přítomné diváky souboj jedniček, ve kterém se představila v týmu Žižkova světová jednička Dick Jaspers. Výčet jeho úspěchu je skutečně obdivuhodný. 4x mistr světa, 5x mistr Evropy, 25x vítěz světového poháru a je držitelem světového rekordu v jednotlivém průměru. Limit 40 bodů zahrál za pouhé 4 náběhy. Vidíme, že je stav 4-2, hraje se 5. náběh a Dick má sérii 2 a momentálně hraje strk od červené koule. Vidíme, co přesně, jakou variantu zvolí, není to úplně patrné. Tak hrál 5 mantinelový strk a krásně trefil žlutou kouli, což je považováno za platný bod a pokračuje v sérii. Disciplína je to trojband, to znamená minimálně 3 mantinely. Ale pokud ten hráč zahraje těch mantinelů více, není to na škodu, je ten strk nadále platný. Jeho protivníkem byl Radovan Hájek, který se světovou extratřídou dlouho držel krok a dokonce měl i reálnou šanci na to zvítězit. V klíčové chvíli ale bohužel selhal. Jaspers tak zvítězil 40-34 na 19 náběhů a zajistil domácímu týmu 3. výhru. Byl to vzrušující zápas, můj protivník Radovan Hájek hrál výborně. Cítil jsem se pod tlakem, byl to můj první zápas za Žižkov a není nic hezčího, než vyhrát své první utkání za nový klub.